Julius Gal, nestárnoucí litvinovská posádka, vždy s perfektně připraveným autem. To si stojí určitě za potlesk. Vašek Arazim, Jura Gal. No a já bych rád přivítal startovina, to je opět znovu složit. Thank you.
Thank you.
Thank you.
22 a Václav Arazim žil do Unálem 14 dní a soutě. Stejný jak loni, jako velký tak vaše charazy, který tady...